Takže přátelé, kamarádi, vítám se i vás, i nás na malém vlogu 13.9. v pondělí. Už je večer, zapadá slunko, už jsou tamhle jenom červánky. A my jsme vzali na prochánku, tam samozřejmě atakujeme Krkánku a Železné hory. Jako vždy. Samozřejmě tady pobíhají naše psisko, psiska naše. Naše štěstíčka naše. Smečka. Samíku, zpět! No a podívejte, koho jsme vzali sebou. Podívejte, koho jsme vzali sebou. Kdo to tady pínká pod autem? Kdo to tady pínká pod autem? Jedna krásná holcička a jeden krásný klučíček. Ten kouše holčičku do ocásku teď. Takže přátelé, tohle to je malá prezentace, malá ukázka. Poprvé jdeme na svět s dvouma štěňátkama. Víc nemáme, víc nedáme, protože prostě máme jen dvě a jsme za ně rádi. A podívejte se, jak oni pod doblem pod si hrajou a jsou s náma na vejletě. Jsou poprvé si s náma na vejletě a vůbec jim to nevadí a valijou to tady na plný pecky. Pojďte to, ona už je se smráká, ona už je docela brzo tma. Už se nám vrací slunovrat těžce, už ale měsíc. Víc jak měsíc, že? To už je někdy na začátku prázdnin nebo kdy. Tak a tady je skovaný Juráš, ale on je žárlý, tak já ho mám v autě, protože on furt žárlý a leze mě do objektivu. Tak pojďte sem pejcky, pojďte za mnou. Pojďte za mnou, musíte se předvíct. Pojďte za mnou. No pojďte ježí, bouchlo do hlavy, bouchlo do hlavy, bouchlo do hlavy. No bouchlo do hlavy, bouchlo do hlavy, bouchlo do hlavy, jo. Bouchlo do hlavy, to cícku, jo. To cícku, bouchlo do hlavy, jo. Jedzi cínku, co tohle je za pejcky? My nemáme sluníčko, tak nebude to tak ostrý, no. Nebude to tak zelený a tak barevný, jo. Protože už je fakt má, už je, se smráká. Nevím, kolik je přesně hodin, ale je to prostě už... Je to už prostě, už jsou červánky a už zalezlo slunko, no. Takže jenom takhle na to, už atakujeme 6 neděl, přátelé. 6 měsíců, 6 týdnů. A jsme chlupatý a veliký, holčička a klučiček, jenom jedna holčička, vidíte micinku. Klučiček je tenhle ten veliký chlupáč. A víc nemáme. A vypadá to, že jsou veliký už... téměř na odběr a čeká nás už jenom očkování. Teď před pár dny jsme odčervili. Snad žádný červíci nebyly, nevšiml jsem si. I když lítají po venku, tak se může něco zblajznout, to jako jo. To se nedá nic dělat, ale chci říct, a už jedou i masíčko, i když vařený. Ale chci říct, jsou v pohodě, vidíte, že jsou v pohodě. A chci říct, že musíme teda naočkovat v týdnu. Zřejmě už teďka třeba zítra, pozítří už by to šlo. A vlastně dá se říct, už stačí jenom pár dní a jsou k odběru. No. No, one už vlastně ty 6 neděl, dá se říct, že už jsou. To znamená vlastně stačí pár dní a je to. Tak co vy jste se rozprchli, vy se nedržíte spolu? Ať nespadnete do rybníka, tady je rybník, pozor, pozor. Tak já doufám, že to bude vidět, helejte se, jo, lidi, jenom je to moje vzpomínka i zároveň prezentačka na štěňátka a že vlastně dá se říct, v té trávě to je nejlepší, ne? A pojď sem, pojď, holčičko, pojď sem, pojď, holčičko, pojď za mnou, holčičko, pojď za mnou, holčičko, no pojď za mnou, holčičko. Tak chci říct, že to, že že je to sranda s nima teda, ale že teda musíme naočkovat a už to počkat pár dní, aby teda nebylo nějaký problémy třeba, já nevím, alergie nebo něco takového, což nikdy jsem nezažil. Kluku, čau kluku,
Ty máváš odsázkem už, jak velký pes? Jurij Guris jako utek, to mě teda vysvětli. Jsi proskočil oknem, snad mě nevylomil okno, pane bože. Ne, je to dobrý, je stažený okno, tak on jenom zdrhl. Ty už to nevydržel, viď? Takže holky tam norujou, tam noruje samík. Jo, to asi neuvidíte, protože nemám kameru na zoomovačku, mám to jenom na mobil, ale chodí po poli tady a norujou si na strništi, to je na jejich, to je milujou, protože prostě jde o to, jde o myšary. A Juráš, starý hlídač rodiny a obránce rodiny, je tady s nima se štěňátkama. No. On je to velký žárlivec, on nechce, abych je fotil jenom je, tak chce být taky u toho, viď? A klucina, to je medvěd malej, to je malej medvěd. A houcina, to je taky slanda s něm, viď? To je slanda s houcínkou, ukaz ty se houcínko, no já mám pinavý ruce, no jo, ty koučeč a lízeš, jo, ty počíno jedna nazdá, to je mávanýho očasem, já když se ráno probudím, tak oni mě vítají, jak kdybych mě neviděli 100 let. A je to jen pár hodin, vždycky stejně jdu dlouho spát a ještě ráno už brzo zase čluvuju, se jdu podívat, co s nima. Tak prostě to je vítání, oni už jsou prostě vnímaví, už ví, jako jsou, ví, kde jsou, o světě ví všechno, jsou, mají se k světu a vítají, jo, prostě jsou empatický, že vítají člověka a vycítí ty nálady a ty radosti a tak dále. No jo. A klucina taky. Podívejte, Juráš. To je otec aspoň. Juráš, to je otec. Ukaz pitýka, Juráši. Tak, Danča je tam na poli, ta na ně sere, ta si noruje, ona si potřebuje odpočnout, protože oni ji mordujou, oni ji cecají, samozřejmě v takhle vysokém věku. Jí cecají a to jsou samozřejmě nejsou velice, řekněme, taktní a dost jí to musí bolet, no. Takže tak já doufám, že něco uvidíte, protože prostě už je tma. Ten mobil není žádný zázrak drahý, je to za 3000 mobil, takže prostě na něj to natáčím a snad bude něco vidět, prostě, no. Takže tak. Musíme udělat videjko, nedá se svítit, chtě nechtě. Tam letí jdou dvě letadla teďka. A nevím, jestli to je vidět. To je jak tečka na tom mobilu jenom. Bych chtěl zoomovačku, no. No a ty už to petraktujou. Podívejte. Malá natáčí hlavičku a kouká na oblohu. Normálně to vidí. Žádnej blbec. A je poprvé venku, jo? Pozor, je poprvé venku. Jsme asi 10 km od baráku. Takže jo? Takže já si myslím, že to můžu brzo ukončit. Nemáme velikou smečku šeňátek, tak máme jenom dva, tak je to rychlý to video. Ale bylo by pořád co natáčet, protože podívejte se, s nima je prdel. Víď? Houcínko. A klucina je velký laubís, to je laubís, který holcitku tahá za očas. Nie. Jedi tinku. Tak nevím, jak je to dlouhý, už je to o 9 minut, natáčím. Tak já nevím, jestli 10-minutový video bude stačit. Na ukázku těchto těch pišpuntálů. Podívej, jak on se připlavuje. On se připlavuje k útoku. On připlavuje ke skoku. A uzbězí houcicku ponásleduje. Zdá se to docela zelený i v té tmě. Docela to ještě zdává ten mobil. A teď jde provokovat tatu.
To není radno někdy. To někdy ty starší psi už trošku hodí na ně ňafáka. A tady jde Barča. No jo, ty nejsou tvoje. Tak co jim říkáte? Co jim říkáte? Jak já říkám už teďka hrdě trošičku, že jsou to potomci slavných rodičů, slavných kamarádů a přátelů, našich cestovatelů, protože moje smečka začíná být už známá a je cestovalá. A to ještě já nemám všechno nafilmovaný a hlavně nemám všechno daný ani na YouTube. A hlavně jsem teda začátku nefilmoval, to je škoda, jo? Že roky a roky nemám nafilmovaný, to je škoda. Protože já vlastně takhle žiju, řekněme, celý život. Jo? I koně jsem měl a takový nějaký věci, měl jsem huskyho. Ten milánek je vlastně pryč rok, takže s tím byly úžasné zážitky. No a prostě mám různý zájmy, milion, že jo, lodě jsem měl, dokonce jsme jezdili na lodi, se psama mám fotky už jenom, jak milánek s Barunkou řídí motorový člun na Labi. No a různý zážitky, že jo, tady z toho, jak člověk sám musí stavět ty baráky a teď prodáváme ten statek a tak dále. A jeden jsem už vybudoval na zelený louce, vežďáře nad Sázavou, ježiši, Barča je mokrá, byla se koupati. A přišla nám sem dát vodu. Takže tak, nebudem to rozebírati, ale jako zážitku je mraky. Myslím si, že na jeden život a na jednoho chlapa hodně moc. Plnokrevníky, koně a statky na samotě vybudovaný na zelený louce. A závody na čtyřkolkách a na koních a podnikání a budování firem a ztráty obrovský různý, že člověk musí odcházet, prodávat a tak dále. No. Každý máme něco v tom životě, že? Ale prostě, když to člověk bere opravdově, tak si myslím, že se není za co stydět. Jo? Což si myslím, že každý říct úplně nemůže teda, no. Teď trošičku si stěžuji na místní poměry. Retardovaných debilů, co rozkladli místní JZD. Tak, já si myslím, že to je krása, že se nám to povedlo, že jsou opravdu nádherný, rozkošný a že, nevím, jestli se to zdá jenom mně, ale že jsou snad, člověk si vždycky myslí, že nemůžou být ty další už tak hezký jako ty první. A dáme se někdo chystá kankinkovat a hovínko je pěkný, vidíte možná odsaď, že hovínko je tuhý, tmavý a dlouhý, ježiši, holčičko, kam jsi to dala? Pane bože, takový hovínko u takového malého pejska. To ti to pěkně funguje, to ti to dobře funguje. Tak chci říct, že to, že člověk už si myslí, že už to nejde, jako aby byli tak hezký, že vždycky, když se to obrečí a jdou pryč, vys tam ty minulý fotky třeba, když šli pryč těňátka, tak prostě člověk si říká, to už je emocionální vrchol a už nikdy nebudou tak hezký a přicházíš o to a nikdy už se to nevrátí a přijdou takovýhle další a člověk je úplně nechápet, jo? Že to je zase, ta příroda dokáže zase krásu udělat a přitom zase je to úplně někdo, zase jsou to neopakovatelný zase, že jo, povahy a neopakovatelný zase jsou jiný. Zase jsou jinak krásný prostě a tak dále, no. Víte, prdělo. Tak se ukáž ty pejsku. Já mám trochu děravý kalhoty, ještě, že to nevidíte. Táhne mě na místa, která bych nerad veřejně rozebíral. Tak, až zase v jiných videích. No podívej. Podívej houcínka. Podívej houcínka, jak je od toho měla. Musíš do ní vrážet. Musíš do ní vrážet. No, podívej houcínka. Podí, jak je ostomivá houcínka. No ty taky jsi ostomivý, ale ty mě chceš zničit botu, kterou už mám stejně znicenou, prosím tebe. Ty upatej pajchante. Jo, houcínka. Houcínka. Jo.
Ne. Já oblizuju oba dva se předhání. No jo, tak já už to ukončím brzo, protože už je to 15, nevidím na to, když to mám blízko, 15 minut asi už. 15 minut video, přátelé. Takže já doufám, že se vám líbí, jo. Dělají mě radost, prostě víte, že je to trápení i radost a je to neuvěřitelný štěstí, bych řekl, no. A Juráš, ty pajchant, žárlivej a leze nám do videa. No podívejte se na to, co to dělá, co to má za energii. Tak jo, já to ukončím, musíme se s nima rozloučit, protože oni mě tady zežerou i s Jurášem. Jo, takže jo. Takže tohle jsou holčička a pejsek a jsou jenom po jednom, přátelé, jo. Jenom jedinečná šance na nejnádhernější holčičku mít od Danušky a chlapečka. Takže tak, naše cestovatelé, naše potomky cestovatelů, naše potomky rodiny, která se mnou spí v autě, vys moje smečka, vys můj Facebook, kde naše zelené doblo dominuje z pěti pejsky v desítkách až stovkách videích. A v desítkách až stovkách místech, které jsme navštívili. A mrzí mě, že desítky a stovky míst nemám zdokumentovaný. Protože jsme tam byli a neměl jsem ještě kamery a nic. A ne, ještě jsem neuměl ani, nenatáčel jsem prostě, nenapadlo mě to. Takže rozloučíme se, přátelé, dne 13.9. v pondělí. Bajunka mokrá, jak prase, vlezla nám do toho, vlezla nám do záběru. Se rozloučíme s rozkošnou dvojicí, holčinkou a Japínkem. Juráži koriguje. Helejte. Opatrně, Jurášku, opatrně. Dobrý, ne? Veliký pes, 40-kilovej. Koriguje mladýho. Tak jo, oni už budou chtít spinkat, odvezeme je domů, jo, ať se neotmíme, už je opravdu tma, ještě záběr na holčinku. Holčinko, ještě se ukaž ty, jo? Holčinko. No tak, Jurášku, ukaž ještě holčinku. No, tak tohle je holčinka naše. Dělá jak dobytek samozřejmě a budeme muset, je taková drobunká čila, zase je to prostě kvítko. Je to osobnost. Takže bych řekl, že se nemáme za co stydět. Takže jo, takže se rozloučíme ještě jednou teda dne 13.9. září 2001 s těmale prdělínama. Snad ještě uděláme nějaký video. Ještě si jemu naklín třeba u počítače, nebo nějak to ještě uděláme. Podívejte, oni si tady asi budou pínkat. Já je budu muset možná potom vzít do náručí a vzít je do auta. Už máme 18 minut, tak já těch 20 minut nesmím překročit. To je strašně dlouhý video. Tak jak se vám líbí? Doufám, že se vám líbí. Mně se líbí moc. A jak říkám, každý ten tvoreček je jiný a každý ten tvoreček překvapí novou, jak bych to řekl, krásou a povahou a neuvěřitelnou chutí do života a radostí. Z pohybu a z přírody. A tak to má být, přátelé. Nic ostatního nemá smysl. Auta, baráky, to je všechno trapný proti tomuhle. Takže jo, už se fakt smráká, musíme to ukončit a oni chcou jít tady na pole za rodičema a to je nebezpečný. Takový štreky nemůžete podnikat ještě, tak já to ukončím a jdu je kočírovat, jdu je balit k domovu, přátelé. Takže jo, mějte se hezky, čauky.